Dámy a pánové, konstatuji, že tímto okamžikem je přítomno a registrováno v systémech 25 zastupitelů. Osobně se domnívám, že nás je tady podstatně více, tak prosím ještě jednou všechny, kteří nejsou registrováni, aby tak učinili. Konkrétně vidím Martina Horáka, který tu se mnou hovořil, ale není v systému. Robert Vašíček, opět pane kolego, pane předsedo, pane Vašíčku, vy jste teď... Nejde to, nefunguje to. Nefunguje vám hlasovací zařízení. Dobře, takže prosím tedy naši technickou obsluhu, aby pomohla panu předsedovi Vašíčkovi se zaregistrovat. Pravděpodobně může mít technický problém. Hraje na čas. Čeká na lidi. Hej. Ahoj, ahoj. Ahoj, Marto, ahoj. Ahoj, kamarádko, podržíš mě, viď? Podržíš. Podržím tě, Roberte. Tak ještě jednou, dámy a pánové, prosím naposled, kdo jste přítomen, i Martine Horáku, prosím zaregistrovat se. Stále vidím, že si maví, to znamená, prosím o prezentaci. Tak. Mělo by nás tu být minimálně tedy 27 přítomných. Tak dámy a pánové, než začneme, tak ještě technicky. Toto zastupitelstvo je tedy standardní. Jsme v Top Hotelu Praha. Režim ji znáte, to znamená, co se týče parkování, oběd v jednu hodinu. A pokud byste měli nějaké technické potíže či problémy, tak prosím, po mé levici je tým buď od společnosti, která provozuje hlasovací zařízení, anebo kolegové Martin Zíka a David Salát z našeho IT oddělení, kteří jsou k dispozici. Tak Martin se ozývá. Tak, dámy a pánové, milí hosté, zahajuji tímto oficiálně 27. zasedání členů zastupitelstva městské části Praha 11. Srdečně na našem jednání vítám všechny přítomné členy zastupitelstva městské části i další přítomné hosty. Tak jako vždy v úvodu bych vás chtěl upozornit, že zasedání zastupitelstva je přenášeno online, na webu městské části Praha 11 a přenos bude, tak jako vždy, archivován. Dnešní zasedání členů zastupitelstva městské části Praha 11 bylo řádně a včas svoláno a bude probíhat takzvaně hybridně. Při zahájení je v sále přítomna nadpoloviční většina všech zastupitelů zastupitelstva, a to jak formou distančně, tak formou videokonference. Někteří kolegové z odboru se účastní tedy vzdáleně. Je nás dostatečný počet, je možno formálně usnášet, jednat a rozhodovat. V materiálech, které byly vystaveny na webu městské části, je program navržený radou ze dne 13. dubna 2022. Návrh máte tedy před sebou a tímto otvírám. Pane předsedo Štylere, jste velmi hlasitý, prosím, abyste se trošičku uklidnil, děkuji. Otvírám teď prostor pro zařazování nových bodů do programu, případně návrh na úpravu programu předloženého radou.